Dobrý den, posloucháte Sluneta podcast. Tohle je druhá epizoda, já jsem Honza Moucha. Sledujte Slunetu všude, nejspíš jste si nás našli na Spotify, Apple podcastech anebo na YouTube. A když už jste v tom, tak sledujte taky můj kanál, to je Basket 101 na YouTube. Mými dnešními hosty jsou hlavní trenér Slunety Ústecké, Tonda Pěštěcký, ahoj. Ahoj Honzo. A kapitán a první rozehrávač Slunety Michal Šotnar, ahoj Michale. Ahoj. Já jsem si vás dva pozval, protože vy jste vlastně takový, já jsem si to interně nazval tu epizodu Mozkový trust, jo. Vy jste vlastně jako ten mozek té operace, dá se říct, když bych to jako měl trošku zlehčit. Lidi vás znají především jako hráče samozřejmě, jo, jste pro ně jako někdo, na koho se jdou podívat v neděli večer do haly, nebo teď teda si to pustí na TV komu, ale asi vás neznají moc jako lidi, takže bych chtěl jednak jim popsat vás jako lidi trošku, představit ten váš job vlastně, tu vaší práci a pak se taky trochu pobavit o tom, co se děje na palubovce a třeba trochu v zákulisí. Tak začneme tím, že práce je pro vás vlastně váš job. Lidi to možná jako chápou na nějaký úrovni, že vědí, že jste profesionálové, ale možná ne každý si uvědomuje, že tak jako oni chodí od 9 do 5 do práce, tak vy chodíte do svojí basketbalové práce. Zeptám se nejdřív Michala. Michale, mohl by si nějak popsat jakoby svůj denní režim v den, kdy se třeba zrovna nehraje, kdy necestujete, jak to vlastně pro tebe vypadá ten tvůj pracovní den? Počkej, jsi se ptal, když nehrajeme, jo, zrovna. Jasně, když zrovna nehrajete, no. Jo, tak když zrovna nehrajeme, tak ráno vstanu jako normální, nasnídám se a nasedu do auta a jedu na trénink do Ústí. A když máme jenom jeden trénink, tak pak jedu domů. A když máme ještě odpolední trénink, tak tam zůstávám, zajdu si v Ústí na oběd a pak jedu domů. OK, kdybyste měl nějak porovnat ten poměr těch dnů, kdy jsou jako dva tréninky, kdy je jeden trénink. Zajímá mě z pohledu normálního člověka, který pracuje 40 hodin denně, tak teda týdně, jestli si myslíš, že to je jako srovnatelný, nebo v čem vidíš třeba rozdíly, jak bys to jako popsal tady to? Já jsem si to nedávno počítal a já si myslím, že to je srovnatelný s těma 40 hodinama. Nicméně je mezi tím hodně dostatek volna, který tráví každý sám ze sebou, jo, že má. Někdo odpočívá, někdo si čte, někdo si kouká na seriály, ale většinou jste v té práci, že máte ten druhý trénink, takže si nemůžete nic moc naplánovat v ten den, takže je to určitě jako normální práce, i když v ten den pracujete přímo jenom 3,5 hodiny nebo 4. Jasně, rozumím. Tondo, co všechno obnáší tvůj job? Ty sedíš tak trochu na víc židlích, jsi jednak coach, ale jednak mi tady Tomáš Hrubý v minulém podcastu prozradil, že máš taky v kompetenci vlastně skladbu toho kádru, takže nějaký scouting a plus nějaká příprava na soupeře. Takže co všechno obnáší ten tvůj job? Hele, na to se Honzo nedá odpovědět úplně jednoduše takhle. Záleží, v který fázi sezóny jsme. Záleží na tom, jestli se daří, nedaří, záleží na tom, jestli jsme před zápasem, po zápase, záleží na tom, jestli doplňujeme kádr, nebo nedoplňujeme kádr, je to složitý. Já jsem si teda nikdy hodiny nepočítal, protože to pro mě není důležitý, jo, nějakým způsobem, ale jsem jediný, co jsem schopný, je nějakým způsobem srovnat to časové zatížení, když jsem byl hráč a teď jako trenér a tam je obrovský nepoměr. Zase na druhou stranu, když jsi se bavil s Michalem o těch hodinách, součástí, velice důležitou součástí u hráčů, té práce samotný, je regenerace a tohle je prostě pro někoho zvenčí, to je takový to flákáníčko, ale ono to úplně jakoby takhle není. Samozřejmě, člověk, který chodí od pondělí do pátku na 8 hodin do práce, tak prostě ví, že přijde ve 4 z práce a že má volnou sobotu a neděli a může si to nějakým způsobem naplánovat. U toho člověka může být součástí nějaký regenerace nebo teda nějaký odpočinku, aktivní odpočinek ve smyslu toho, že třeba teďka může na lyže nebo běhat takhle. Ty kluci to mají trošičku jinak. Jo? Ty kluci prostě musí odpočívat fyzicky a samozřejmě jsou unavený, takže je to trošku jinak, ale bychom fakt zabíhali, co se týče mě, do hrozných detailů. Nedá se to. Prostě každý den je úplně jiný a konec konců to je i to, co mě na té práci baví, protože poslední, a to respekt ke všem lidem, protože to je každýho rozhodnutí, co kdo dělá v životě, ale poslední, co já bych chtěl, je, že bych od pondělí do pátku přesně věděl, co mě v té práci čeká. Mě by to ubíjelo, jakoby, jo. Tady ta barevnost té práce je prostě to, co mě baví, i když toho je občas až moc.
To je jasný, zrovna se blíží playoff, že jo, pro vás takový ten playoff mod už asi začal s tím, že se vlastně budete prát o nějaké umístění, než se ta liga rozlouskne do těch, do té nadstavby. Kolik třeba času strávíš tento u videa? Teď řekněme teda konkrétně v tomhle prostě momentě, kdy se fakt jako pro vás blíží to playoff, dá se to vůbec teda nějak kvantifikovat? Plus minus jo. Před každým tím zápasem trávím scoutingem minimálně 2 hodiny, to mě tak trvá zhlídnout ten jeden zápas toho našeho soupeře, protože přece jenom ty týmy hrajou něco jiného na začátku sezóny, něco jiného potom už v té pozdější části, když už se znají trošičku víc, takže to jsou tak 2 hodiny a kolikrát se mi stane, že nejsem spokojený s tím, co jsem dohledal, takže si musím pustit ještě jeden zápas, no a potom Michal může potvrdit, překreslit akce na papíry, sestřihat ty akce, protože já jim nemůžu pouštět celý ty videa, celý ty zápasy, na to čas prostě není. Takže pokud se jedná jenom o jeden zápas, tak sakum práce třeba 3-4 hodiny, pokud musím vidět 2 zápasy, nebo je potřeba vidět 2 zápasy, tak se třeba bavíme o 5-6 hodinách, což momentálně, když se hraje 2x týdně, tak okamžitě den po zápase, já ráno sedím už v kanceláři a kluci mají většinou nějakou posilku nebo jenom nějakou střelbu, nebo když jsou hodně unavený, tak už mají jenom nějaký zahřátí a rehabilitaci. A tu dobu já strávím v kanceláři, abych připravil už víceméně ten scouting, který je potřeba těm klukům hned ten další den nebo potom třeba až obden předat. Mm-hmm. A Michale, co ty, máš i nějaký svoje individuální studium videa? Jseš takový ten typ hráče, který žere ten basket a že by ses i sám jako koukal na video, nebo spolíháš jenom na to, co dostaneš takhle od strany v rámci? Já všeobecně mám rád basketbal, mě se to ví, já ho i sám trošku studuju, nebo mám i basketbalovou licenci a snažím se hodně koukat na zápasy Euroligy. Myslím si, že týdně stíhám 2-3 zápasy, ne většinou celý zápasy, ale většinou si pouštím 2 poločasy. Jsou ty koncovky fakt zajímavý a samozřejmě se snažím sledovat i naší ligu, i když na to prostě upřímně čas moc není. Určitě se snažím koukat na toho soupeře, s kterým budeme hrát, takže teď jsem viděl zápas Děčín USK celý, ale že bych viděl celý kolo KMBL, na to prostě čas není. Jasně, to je nereálný. No, přímo jsem mi pěkně nahrál, já jsem se právě zrovna chtěl zeptat na nějaký to vzdělávání. Jednak mě teda zajímá, ty máš, Michale, vystudovanou výšku, zvládnul jsi to během té své kariéry, nebo ne? Já mám jenom sportovní gimpl v Praze na přívoteční. Jo. Ale říkal jsi, že máš teda licenci, to znamená, je pro tebe třeba v kartách nějaká trenérská kariéra, je to něco, co by tě zajímalo, potom až za nějakých ještě máš před sebou, dejme tomu třeba 7 nebo 10 let hraní. Když budeme optimistický. No, to jste hodně optimistický. Nicméně dřív jsem si to přál, že jsem chtěl hodně trénovat, nebo celou dobu se k tomu nějak jako směřuju. Nicméně poslední dobou ten basketbal je opravdu, je to taková věda, tomu říkám. No. Není to vůbec randa, že ráno přijdete na trénink a pak jdete domů a strávíte to s rodinou. No. To mi potvrdí Tonda, že to je prostě práce 24/7/12 a já, jelikož mám tu rodinu, tak nevím, jestli budu ochotnej to chtít vůbec dělat, protože bych to musel dělat fakt profesionálně a věnovat se tomu na 100%. Jo. Mm-hmm. A Tonda mi potvrdí, že to je práce, která je časově náročná, i když nevypadá. Mm-hmm. Je to určitě velká oběť. Takže dřív jsem určitě chtěl být trenér, ale teď si nejsem úplně jistý, jestli jo nebo ne, takže ti říkám jo i ne. Jseš na váškách, jasně. Tondo, ještě k tomu vzdělávání, ty teda předpokládám, se asi věnuješ nějakým trenérským kurzům ještě, nebo nějakým seminářům, něco takového asi funguje, že jo, na vaší trenérské úrovni? Samozřejmě funguje, teď je to všechno utlumený, to je jasný, ale dá se, úplně upřímně během sezóny není prostě čas. Tohle to jsou všechno věci, které jsou pro mě aktuální víceméně v tom posezónním období. A jenom co se týče třeba Michala, Michal je určitě člověk, který nad basketem přemýšlí a určitě by se jakoby pro to trénování do budoucna hodil. Konec konců oni to mají v rodině, že jo, brácha Honza se tomu věnuje, že jo, taťka taky trénoval, prostě jsou basketová rodina. Ale tam je ještě nutno podotknout jedna věc. Neexistuje přímá úměra mezi počtem strávených hodin v kanceláři a výsledkama týmu. Tak to prostě není. To prostě není. Ti hráči, kteří nad tím trošičku víc přemýšlí a jako je třeba teďka Michal, který vidí vlastně mě tam trávit ten čas, tak takhle to prostě bohužel nefunguje. Jo? A
ten trenér, pokud nemá okolo sebe tým dalších 3-4 lidí, což je víceméně v našich podmínkách skoro nereálný, tak si musí prostě vystačit sám a v určitých fázích té sezony nebo těch dnů být prostě těm klukům opora, ať už částečně kamarád, psycholog, musí si být schopný poradit nějakým způsobem s posilovnou, musí si poradit s kondicí těch hráčů. Ten záběr je široký, ale aby to nevyznělo úplně tak, že Michal říkal, že to je taková věda, ano, všechno se to posouvá napříč všemi obory, to není jenom o trenéřině, to je ve všech zaměstnáních, ale kolikrát si říkám, že by možná bylo dobrý jakoby se na to vyprdnout, nechat fakt, jak říkal Michal, ty kluky odtrénovat dva tréninky, tak jenom pocitově a jít domů, protože znova říkám, tam není žádný, zase nedá se srovnat prostě počet odmakaných hodin, odtrénovaných hodin s výsledkem, to prostě nejde. Těch proměnných tam je celá řada a to prostě takhle stoje. V tom ta práce je zajímavá a nikdy dost frustrující. Není to exaktní věda, je to práce s lidma konec konců pořád. Ale ty jsi mi tam pěkně nahrál na jednu věc. Já jsem se chtěl zeptat, do jaký míry je vlastně tvoje práce jako trenéra, právě ta práce toho psychologa nebo nějakého třeba krocení ega těch hráčů a tak dál. Já jsem ještě k tomu dodám nějaký kontext. Mám rád od Phila Jacksona, on má takový jedno rčení. Vlastně říkal, že na tu taktiku a na ty X's and O's jako vždycky můžete někoho sehnat, jo? To vám vždycky může někdo udělat, ale že ten pravý trenér musí být jako leader, takový ten zen master a skutečně jako ten mentor. Do jaký míry vnímáš ty tu svou roli takhle jako nějakýho mentora, psychologa, kamaráda, jak jsi říkal? Já bych začal tak, že já zastávám názor, že ta hlava je minimálně polovina toho, co vidíme na hřišti, je prostě hlava. A pokud ti hráči nejsou v pohodě psychicky, tak prostě nemůžu odvádět dobrý výkony. Abych jenom přiblížil posluchačům nebo divákům, co tím být psychicky v pohodě myslím. Ty lidi, ty kluci mají svoje osobní životy, ty kluci mají svoje rodiny, ty kluci mají puberťáci, ještě některý mají přítelkyně, některý už mají zase manželky, takže řeší tyhle věci. Nedej bože nějaký zdravotní trable v rodině, a další věci. A tohle z toho chtě nechtě si na ten trénink nebo na to hřiště přinášíte a jsou kluci, který prostě umějí vypnout a nechat to v šatně a prostě jít a hrát a trénovat a jsou kluci, který to neumějí a taky samozřejmě jde o to, co vás hodně trápí. Takže tohle z toho je samozřejmě složitý a další věc je, že neexistuje žádná příručka, která by vám řekla, že v takovémhle případě byste se měl zachovat takhle a takhle. Každý ten kluk potřebuje, já ty kluky, hlavně ty český kluky znám delší čas a vím, že prostě na nikoho platí něco jiného, na nikoho něco jiného a u nikoho za 7 let nevím. Prostě, tak to prostě je. Tak to prostě je a člověk s tím musí nějakým způsobem pracovat a posouvat se dál. Já jsem před 5 lety, když jsem začínal trénovat, no tohle mě, to byly věci, které mě vůbec nenapadly. Já jsem to už říkal někde v nějakém rozhovoru, že já kdybych před 5 lety věděl, co mě čeká, tak bych do toho možná nešel. Ten důvod, proč jsem do toho šel po hlavě, byla neznalost, byla nevědomost. Jo, to je úplně jednoduchý. Mm-hmm. To je na jednu stranu trochu smutný, ale věřím tomu, že jsi to myslel tak jako napůl v nadsázce. Hele, Michale, vzpomeneš si na moment, kdy jsi poprvé věděl, že tě bude basket živit? Byl to nějaký konkrétní rok, nebo sezóna, nebo moment, nebo zápas? Tak já si myslím, že ten zlomový rok byl asi v 18 letech, když jsme z USK Praha vyhráli mistrovství České republiky Final Four na Folimance U19. A tam jsem byl jako kapitán a i zvolený MVP celého turnaje. A tam jsem věděl, že už o mě nějaký zájem asi bude a že jsem promil nějakou tu první bariéru, že se ze mě může stát profesionální sportovec a můžu se tím živit. Nebylo to zaručené, že se tím budu živit, že to budu hrát, ale věděl jsem, že asi něco ve mně je. A to byl takový ten první zlom, kdy jsem tomu začal věřit, že se tím můžu živit. Mm-hmm. Ještě jeden takový dotaz, trochu možná na tělo nepříjemný. Je něco, co na svojí práci nemáš rád? Michale, začneme u tebe. Je něco, co ti třeba vadí? Já vím, že asi jsi rád, že jsi profesionální sportovec, že jo, kdo by nebyl, ale přece jenom, kterou tu část té práce třeba bys mohl vynechat? Tak jsou tu dvě věci. Ráno, když vstanu, tak než rozejbu svůj slavný kotník, to mě jako docela trápí každý den, ale pak už to nějak jsem si na to zvyknul. A druhá věc mi vadí nejvíc na téhle práci, že si moc nemůžete naplánovat svůj osobní čas a trávit ho s rodinou. Třeba teď, jak jsi zmínil, odjet někam nahory,
zaližovat si s rodinou, to mě asi mrzí nejvíc. Nicméně tuhle práci jsme si vybrali já i Tonda nebo všichni hráči, takže s tím jsme museli počítat a sami jsme si to vybrali, takže nechci brečet, ale tohle mi fakt po poslední dobu hodně vadí. Jasně, stěžovat si není komu, ale rozhodně je potřeba to zmínit. Tak jo, posuneme se malinko tematicky od toho jobu spíš jako na palubovku, nebo možná k té přípravě. Mě by zajímalo před tou sezónou, když vlastně Tondo ty dáváš dohromady jednak kádr a jednak potom nějaký svůj playbook, ať už je to jako v útoku, nebo třeba rozmýšlíš, jakou obranu budete hrát od začátku. Jak velkou roli v tom hraje spolupráce mezi váma dvěma, jakožto prvním rozhrávačem a trenérem? Nakolik spolu jako spolupracujete v té předsezónní přípravě? Ty jsi říkal, to je otázka na mě, viď? Ano. Hele, je to asi trošičku jinak, než by si čekal. Já můžu mít jako trenér nějakou představu toho, co bych chtěl hrát tu další sezónu, ale je to o tom, že konkrétně my v Ústí jsme každý rok závislí na 3-4 cizincích a ty přicházejí a měli by hrát. A já si ten tým sice postavím, ale vždycky máš nějaký limity. Vždycky máš nějaký limity, to znamená ať už finanční nebo jiný, teďka nemá cenu tady rozmazávat, nebo se o tom bavit. A ten cizinec přijede, ty čekáš, pokud ho neznáš, tak čekáš, že by měl něco umět a můžeš mít připravený nějaký set plays, nějaký akce, ale vidí, že mu to nevyhovuje. A ty potřebuješ z toho cizince hlavně útočně, samozřejmě teď se nebavíme o obraně, se bavíme hlavně o útoku, o set plays, potřebuješ z něj dostat maximum. To znamená, že já popravdě na začátku sezóny mám připravený maximálně 3-4 věci, které bych chtěl hrát a potom vidím, jak oni na to reagují a doplňuju. A doplňuju, protože bohužel se nám nedaří žádnou sezónu dokončit v té sestavě, v které jsme ji začali, ať už z jakýchkoliv důvodů. A když potom přijde během sezóny dominantní hráč, třeba jako byl oni Čampara, který je prostě typický center, a my jsme do té doby vlastně žádnýho neměli, když můžeme říct, že Hůška taky mohl hrát, Pavel Hůška taky mohl hrát, Zádek Koš, ale nebyl to typický center, tak prostě musíš během sezóny ty akce upravovat nebo přidávat, jo. A Michal potvrdí, nikdy nekončíme sezónu se stejným playbookem, jako jsme ji začali, tak to prostě, já vím, co kluci český by chtěli hrát, kde jsou jejich limity, kde jsou jejich silné stránky, ale je to i o cizincích a je to prostě věc, která má nějaký přirozený vývoj během té sezóny. OK. Michale, kecáš na toho Tondovi, když třeba vidíš, že něco nefunguje, nejen třeba pro tebe, ale i třeba pro nějakého spoluhráče a ten se třeba neozve, dáváš nějaký svůj input? V zápase určitě i Tonda na mě dá, když já cítím jako rozehrávat, co bychom mohli zahrát, nebo co by teď mohlo vyjít, tak to Tonda na mě dá, ale jakože bych za ním chodil do kanceláře a říkal mu, zahraj tohle, pro mě to vůbec ne, to určitě nedělám. Uh-huh, uh-huh. Takže se mnou konzultuje nějaké věci, nicméně si to dělá Tonda sám, ne? Jasně, jasně. Takže je to hlavně o tom, o těch adjustments v tom zápase, o nějakých těch úpravách. Dobrý. A ještě jedna věc, která s tím trošku souvisí. Tondo, funguje nějaká konzultace a výpomoc mezi trenérem a v KNBL? Je jasný, že jste konkurenti, je jasný, že jste soupeři, ale stane se někdy, že se třeba někomu ozveš, že si s něčím nevíš rady, nebo naopak tobě se někdo ozve o radu z koučů z NBL? Hele, já to dělám pátým rokem. Ono chvilku trvá, než si mezi těmi trenéry vytvoříš nějaký kontakty. Já jsem do toho vítl jako cucák, to znamená, že já jsem určitě nemohl vzít telefon a zavolat Predrakovi Benačkovi, jestli by mi něčím nehelpnul. To prostě asi na to jsem ani koule neměl. Nicméně já mám velice nadstandardní vztah s Lukášem Pivodou i díky tomu, že jsme spolu jakoby v kontaktu přes repre. Nemám problém si zavolat s Dino Repešou, s Lukášem Ružičkou, teda s Lubošem, s Lubou Ružičkou, s těma mladšíma trenérama jsem v kontaktu a stalo se za celou dobu jednou, že jsem požádal jednoho trenéra o set place soupeře, protože jsem prostě neměl čas tu danou situaci za celých 5 let prostě to video udělat a nebylo mi to úplně příjemné, protože tohle to je prostě práce každého trenéra a ono je ještě důležitý, vy když děláte scouting, tak vy nekoukáte jenom na to, co ty soupeři hrajou v útoku. Vy koukáte na to, jak reaguje obrana na různý ty fragmenty toho útoku a to je strašně důležitý. A já na základě toho taky se snažím ten tým připravit. Takže
Nemyslím si odpověď na tu otázku, že by to bylo standardem, ale je možný, že se to stává. Ale každý ten trenér má prostě nějaký svůj rukopis, ať už v útoku nebo v obraně. A to je prostě, to je každýho trenéra prostě to, jak se chce prezentovat a ten jeho tým, jak se chce prezentovat. Jasně, rozumím. Teď mě zajímalo, jak podrobný je vlastně ten scouting soupeřů v základní části, protože kdybych to měl srovnat s NBA, já vím, že to je jako nesrovnatelný, jsou to úplně dva světy, ale třeba v NBA se hraje základní část po 82 zápasech, jo, a tam je to spíš o tom, že, nebo se to tak aspoň říká, že základní část je o tom, jako co dělá tvůj tým dobře, a playoff je potom o tom, co dělá špatně, o těch slabinách, jo, a že vlastně v té základní části si hodně ty týmy často jedou spíš to svoje a takový ten podrobný scouting probíhá až v playoff. U nás se samozřejmě hraje mnohem méně těch zápasů, tak by mě zajímalo, jestli takový ten fakt jako důkladný scouting probíhá už v té základní části a nakolik vlastně podrobně vy znáte třeba ty playbooky těch svých soupeřů, Tondo. A já bych to nechal první na Michalovi, já bych ho chtěl slyšet, ať taky mluví Michal. Dobře. Michale, jak podrobně jsi připravený na své soupeře základní části? Tak upřímně, kdybychom hráli první kolo příští rok s Opavou, tak, nebo hrál bych za Opavu, tak si myslím, že bych s nima nemusel mít ani jeden trénink a dokázal bych to za Šířu. Neříkám, že bych hrál jako Šířa, ale určitě bych zvládnul zahrát sety jako on, zahrát je správně. A to je určitě tým, který máme naskoutovaný všichni. A nicméně my ty všichni český hráči, to jsme tady dlouho, tak ty hráče známe ty trenéry, co tak hrajou. Takže spíš to je asi na trenérovi, aby to dostal do těch cizinců, co ty hráči umějí nebo co hrajou a tak. My ty český hráči to opravdu už doufám říct, že víme, nebo ty zkušenější, co hrajou a co ty hráči umějí. No a nejseš to jenom ty třeba, nevidíš to jako jenom v bublině, že ty seš ten rozehrávač, nejseš jako naivní v tomhle? Já třeba... Možná asi jo, protože někdy mě fakt překvapuje, že ty hráči to nedokážou pochopit i po těch letech asi. To jako nechci nikoho schazovat, že to možná asi fakt vidím jinak basketbalově, a nicméně to musí si posoudit trenér. Tady má asi podobný myšlení v tomhle jako já, jo, takže... OK. Možná je to ta chyba, že si myslím, že to každý čte úplně stejně jako já, přitom to není vůbec pravda. No. Co ty na to, Tondo? Hele, já jsem rád, že jsem nechal mluvit Michala, protože víceméně řekl to, co chci říct, a to jenom doplním. Ono pro ty český hráče říkat klukovi, jako je Michal, co hrajou naši soupeři, který prostě jako je Opava a Děčín, kde jsou jenom český kluci, prostě to vůbec nemá smysl. Ty kluci se znají naspaměť, ten rukopis konkrétně trenéra Čutka, to tam je prostě pořád stejný. Nicméně doplnil bych to o tom, neznamená, že když hráči vědí, co soupeř hraje, že si uvědomou, proč to hrajou. To je obrovský rozdíl, to je obrovský problém. Ty si to srovnával tady s NBA, to je úplně jiná soutěž, úplně jiný sport, to vůbec nemá cenu, ale Michal má pravdu v tom, že pokud každý ten rok do toho týmu přijdou 2, 3, 4 noví cizinci, tak někteří si vůbec neuvědomují, jakoby, jak důležitá součást tady ta taktická příprava na ten zápas je, jak tam to může hrozně pomoct. Když se podíváš, kolik těch zápasů, a vynechme prosím tuto sezonu naší, za ty 4 sezony, co jsem trénoval, dopadne rozdílem do 5 bodů, jo, tak to je drtivá většina. Drtivá většina těch zápasů dopadne o 5, o 6, o 7 bodů prostě. A to se bavíme o 2, o 3 koších. To znamená o 2, o 3 chybách na hřišti ve obraně, v uvozovkách, když to přeženu. A teď si vemte, kde se to všude dá najít, tohlensto. Jo, takže snažíte se to dostat do celého týmu. Já si rejpnu trošku do čoudy, nevěřím tomu, anebo rejpnu, ono to taky je, když jsme se spolu bavili, on nedělá žádný extra scouting videa na zápasy. Ten tým spolu hraje tak strašně dlouho, že ví, že prostě pokud přijedou nějaký, bavíme se o pick and roll teďka, o nějakým útočným fenoménu doby, konkrétně tady u nás v Evropě, tak přijede prostě tenhle ten tým, má prostě pivota, který odroluje, zahrajem to takhle, tenhle ten má střelce, ten chce papovat, zahrajem to takhle a hotovo a vědí, jo. Mně občas připadá, že já se tím scoutingem toho týmu snažím jakoby eliminovat ty obrovský základní chyby, které v tý obraně děláme, jo, protože samotný scouting už by měl být, a už to říkám klukům pravidelně, to se bavíme o nějakým kroku D, E, F.
ale my tam, ale nám tam chybí ABC, protože ten tým je spolu třeba měsíc, dva, tři, přichází nový hráč a tak dále. Přicházejí hráči, kteří na tom hřišti být musí, to znamená, že vy ho sedět nemůžete nechat. Když udělá ten hráč tu chybu na tom hřišti, tak prostě je potrestaný okamžitě celý tým. Takže takhle, no. Asi to je trošku širší, než si myslel, ale, nebo než si chtěl, ale takhle to je. Ne, super, super. Ještě mě zajímá, kdyby se, my jsme to tady řešili zase minule s Houšmanem a se Slamákem, kdyby Slamák je velký zástupce toho samozřejmě, že by se měl hrát čtyřkolově a říkal, že je to lepší pro hráče, lepší pro trenéry. Co by se pro vás vlastně změnilo v tomhle ohledu, v tom scoutingu nebo v té přípravě, kdyby se hrálo čtyřkolově? A jak byste vnímali tu změnu pozitivně, negativně? Michale, co ty? Tak já si to pamatuju ještě před pár lety, že si to normálně zvládalo. Nicméně já si myslím, že pro ten Nymburk je to asi opravdu nemožné, aby hráli čtyřkolově, jestli mají náročný ten program a pro ně prostě nemá cenu, aby hráli čtyřikrát ze čtyřma týmama z dolní poloviny tabulky, pro ně to prostě význam nemá. Pro ně je to občas ztráta času, když s náma musí hrát dvakrát, jo, nebo s těma dolníma týmama, co si budeme vykládat. Nicméně já bych byl asi pro, protože bychom věděli nějaký, měli bychom pravidelný zápasy středa, sobota, takže když prohrajete třeba 2-3 zápasy, tak máte hnedka za 2 dny další zápas a můžete se zvednout. Takhle se občas stane, že prohrajete nějaký zápas a 10 dní se v tom pitváte na tréninku, trenér se v tom pitvá, nemá taky dobrou náladu, my nemáme dobrou náladu, takže určitě za mě asi lepší čtyřkolový, i když si myslím, že to není možný v dnešní době. Jestli tam bude chtít být nějaký tým ještě v poháru, tak není to možný. Jasně, ale přesně tenhle argument měl i Pavel Houška. Co, Tondo, si o tom myslíš ty? Jak by se tvoje práce změnila k lepšímu nebo k horšímu s tímhle systémem? On tady byl jednou systém, kdy se hrálo čtyřkolově a tuším, že Nymburk hrál jenom dvoukolově. Právě z toho důvodu té vytíženosti poháru a tenkrát hrál i VTBčko, takže za mě jednoznačně čtyřkolový systém s tím, že pojďme ulevit Nymburku. Nejsem si vědomý toho, že by někdo jiný hrál nějaký poháry a pokud ano, tak pojďme jim taky ulevit nějakým způsobem, ale prostě pojďme hrát. Já jsem vždycky i jako hráč, jako trenér říkám, my ten sport děláme proto, abychom bavili lidi. My jsme součástí kultury a sport patří pod kulturu a ty lidi nezajímá, že jsme 14 dní zavřený v tělocvičně. Oni nás chtějí vidět hrát. Jasně. A my ten basket děláme, protože prostě chceme nějakým způsobem se prezentovat na hřišti a jak říkal Michal, pro mě teďka třeba v lednu, kdy my odehráme od nějakých 8 zápasů, protože hrajeme v tom rytmu 2 zápasů týdně, tak potom přijde reprezentační pauza a týmy, které se neprobojují do Final 8 českého poháru, který předchází té reprezentační pauze, tak se dostanou na 2,5 týdne nebo na nějakých 20 dní volna. A to je prostě v této fázi sezóny, ano, můžete na tom hledat pozitiva, negativa, ale ne, pojďme hrát. To je pro fyzičku hráčů nebo pro nějaký... Doplnit, anebo pojďme to nějak nastavit rozumně, ne pak, že hrajeme o Vánoci 29. a pak hnedka třeba 2. ledna. A pak máme 20 dní volno v únoru, tak se mi to zdá prostě takový... Kdyby se dala i klidně nějaká pauza, ty Vánoce, neříkám volno, aby se tam trénovalo, nějaký klidně přáteláky, ale ne pak, že se 20 dní nehraje, to si myslím, že není dobře pro nás hráče. Jasně, takováhle pauza uprostřed sezóny je likvidační, že jo, pro nějakou fyzičku. Můžu Honzo doplnit, oni to nemají úplně jednoduchý, protože samozřejmě reprezentační pauza není něco, nebo to reprezentační okno není něco, co si vymyslela Česká basketbalová federace. To je prostě napříč celou Evropou. Nicméně to byl jeden z důvodů, proč my chceme hrát Alpe Adria Cup, protože my jsme přesně tyhle reprezentační okna k tomu využívali. Já vím, že někteří hráči z toho nebyli nejšťastnější, protože prostě naopak někteří křičeli, že by si chtěli odpočinout, ale to už je potom na těch týmech a na těch trenérech, jak k tomu přistoupí. Ale já jsem vždycky byl rád, že ty zápasy prostě máme možnost hrát, byť to cestování a to nebyla úplně sranda, ale pro mě, a to říkám na rovinu, a asi to uslyší i kluci v šatně, ale netajím se tím, prostě 14 dní netrénovat, týden nehrát, prostě pro mě nemám to rád, je to plácání prostě úplně zbytečný, ano, můžete vyléčit ty drobné zranění, můžete dát dohromady. Dej bože, že se dvakrát předtím prohraje před tou pauzou, že jo, takže jsi tam ještě namočený, že... Máme to všichni prostě, určitě hrát,
v naší českým malým rybníčku víc stříc tomu Nymburku, protože to je jasný, že to zvládnout jinak nejde, ale musí, jako tohle to není jenom o Nymburku. Tady je Nymburk a dalších 11 týmů a byť Nymburk reprezentuje Českou republiku navenek samozřejmě fantasticky, tak my tady je dalších 11 týmů a dalších 11 týmů má taky nějaký závazky vůči sponzorům, městu, kraji, fanouškům a tak dále a tak dále. Takže určitě hrát. OK, díky, dobrý odpovědi. Pojďme se o malinko posunout. Tondo, já se ještě vrátím k tomu scoutingu. Když scoutuješ nějaký potenciální posily, třeba v tom létě nebo v tom období před tou sezónou, který typ hráče je nejtěžší pro tebe najít? A teď nemyslím jako pozici, ale myslím jako nějaký jako archetyp, jo? Jestli je to prostě ten jako střelec křídlo, nebo jako ten podkošový pivot, který bude hrát zádama, nebo ten naopak střelecký pivot. Který ten typ je jakoby v našich tady kruzích jako nejvzácnější? Co se hledá nejhůř? Hele, já ti na to odpovím úplně jednoduše. Chtěl bych hráč, který bude mít 2 metry 5 cm, bude umět dribovat jako rozehrávač a číst hru, bude umět střílet jako shooting guard, bude umět hrát zády ke koši jako 4-5 a bude atletický a tak dále. Jo, tak ale jasně. Tak tohle to jsou ty hráči, který my dneska vidíme v Euroligách nebo v NBA a tak to prostě je, ale to je pro nás nedosažitelný absolutně. Mm-hmm. To je pravda, asi žádnýho Durenta tady nemáme v Evropě. A když přichází mladí kluci z těch juniorských kategorií, já se zeptám nejdřív Michala, ale pak i Tondy. Michale, když třeba teď máte v týmu, že jo, vlastně 2 nebo 3 mladí kluky, co pro ně vidíš jako největší problém? S čím se nejvíc perou při přechodu do Ačka? Tak určitě nejsou tak mladí, jak si každý myslí. Už jim je podle mě 20, 21, 22 všem, takže už já si myslím, že mladí hráči to nejsou. Nicméně největší problém v nich vidím, já jsem měl úplně stejný problém, když jsem odcházel z 19. extraligy do prvního týmu mužů, tak bylo těžký opustit bublinu takový tý hvězdy toho svého týmu v extralize a naučit se být pokornej v tom A týmu. Já to vidím u těch dnešních našich mladých hráčů, který mají svoje kvality, který byly hvězdy svých týmů v nějakých dorosteneckých týmů. Nicméně oni si myslí, že to bude stejný i v tom mužském basketbale a tak to prostě nejde. Tam se začíná od znova, nezačínáš prostě v mínusu a musí si prostě vybudovat respekt na tréninku nějakýma výkonama, musí oslovit trenéra, musí zajmout i manažera, aby ti dal nějakou šanci. Takže oni si tohle vůbec neuvědomují a myslí si, že furt hrajou ten mládežnický basketbal. Já myslím, že jste se mi vůbec souhlasit v tom. No, povědej Tondo, co z tvýho pohledu. Já souhlasím. Nicméně. Taková ta zdravá drzost tam musí být, protože pokud tam nebude, tak se potom dostáváme do té fáze, kdy tady máme kluky, kterým je 22, 23 a pořád o nich mluvíme jako o mladejch a já souhlasím s Michalem, naprosto souhlasím a upřímně v poslední době už na to mám alergii, teď ne vůči nám, ale jakoby celorepublikově, když se bavíme o mladých hráčích, tak prostě to jsou kluci 23, 24, oni už 3-4 roky trénujou s tím mužským prvním týmem a když potom vyběhnou a dají 4-6 bodů, tak se píšou titulky palcový. To je špatně. Samozřejmě nemůžeme se tady bavit teďka o Jelínkovi, který v 16 letech už běhal po palubovce, o Satoranským, který všechno, to jsou extrémy. Ale ta zdravá drzost je hrozně důležitá. Zdravá. Ne disrespekt, ne nějaká nadřazenost, ale ta zdravá drzost vám dá tu možnost se prosadit rychlejš, jo? Vy nemůžete přijít do toho prvního týmu a sednout si a ježišmarja, teďka tady sedí Pavel Houška, Láďa Pecka, Michal Šotner, který už mají jakoby odehnaný léta a já se tady začnu klepat. To nejde, to prostě nejde. Tam ty kluci musí mít ostrý lokty, ale respekt. Takže ta kombinace se strašně špatně jakoby hledá, strašně těžko se hledá a dostáváme se potom právě k tomu, že tady mluvíme o těch hodných klucích, o těch ovečkách, který by potřebovali nakopat do toho zadku a nemáme v šatně ty lvy, který bychom chtěli krotit. Jo? Ale určitě za mě jedno jméno, který mě vždycky napadne, je Ondra Sehnal. Ondra Sehnal z USK, to je prostě kluk, který má trošičku toho grázlíka, toho hajzlíka v těch očích, ale a možná to je občas aj za hranou, nicméně jemu to podle mě právě tohle z toho mu hrozně pomohlo. V tom, jak se rychle dostal nahoru. Je to ten motor za tím vzestupem, dá se říct. Dobrý, super odpovědi, díky. Pojďme ještě na takovou poslední věc, co se týče přímo jako basketu. Spacing. Samozřejmě za posledních
dejme tomu třeba 10, 15 let se ten basket rozměnil. Jaká je v dnešním basketu vůbec jako tolerance pro to, když hráči nemají schopnost jako střílet za 3 body? Michale, v momentě, kolik můžeš mít jako nestřelců vlastně na palubovce, než začneš být nervózní z toho, že je ucpaná bedna, že se nedá hrát? Tak já bych začal jako by ze široka. Ten spacing je v dnešní době tak důležitý, který se musí trénovat od mládežnických nějakých kategorií 14-15 a ty hráči by si to měli postupně ty nějaký základy spacingu přinášet do městského basketbalu. A mě to teď občas chybí, že každý hráč je naučený nějaký jiný spacing a náš trenér pak po nás vlastně něco chce, ale jsem se do toho trošku zamotal, nevím, jak to vysvětlit, že Pišta ví, kam mířím, ale nevím, jak to vysvětlit. Každý hráč je vychovávený v jiný ten spacing a Pišta vlastně po nás pak něco chce, ale každý má už zažitý ty věci z mládežnických týmů a je těžký hrozně v té hlavě překódovat myšlení těch hráčů, aby se pohybovali tak, jak chce trenér. Je to teda o tom, že nemá jenom stát na tom perimetru, ale že tam má přijít nějaká třeba co na bez míče, bavíme se o tomhle, nebo... Určitě, ale já bych tohle ani jakoby nebral, jestli je ten hráč střelec nebo nestřelec. Jo? Ten spacing je pro každého hráče úplně stejný. Jo? A ty základy by tam měly být a ty základy by měly mít hráči jak z mládežnických klubů, tak i pak nějakým mužským basketbalu. A měl by to být svým způsobem stejný a pak ten trenér by měl jenom korigovat, co je správně a co není. Mm-hmm. Myslím si, že to je jedna z nejsložitějších věcí, ale na který se dá hrozně moc postavit týmový basket. Já si myslím, že ten spacing je ještě dost důležitější, než když zahrajeme set 1, než zahrajeme set 2, než 3. Já si myslím, že v mládežnickém týmu stačí mít dobrý spacing nebo obranu, základní pohyby a můžete vyhrát i klidně titul a nepotřebujete žádný akce. OK. Trošku zamotal, ale pak jsem ale vymotal, ale vymotal se. To je dobrý. Tondo, co ty, co tě k tomu napadá? Honzo, v první řadě respekt, protože se pouštíš do témat, který nevím, jestli jsou úplně pro všechny jakoby jednoduše jakoby zkousnutý, nebo jakoby jestli lidi vůbec vědí, o čem se bavíme, ale já bych to vzal takhle. Ten basket se nějak vyvíjí a v posledních letech se prostě dělá všechno pro to, aby padalo více bodů. To je jasný. Nahrává tomu samozřejmě to, že se nehraje útok na 30, ale na 24 vteřin. Protáhla se čára tříbodového oblouku, aby se otevřel víc prostor pro možnost toho nájezdu, následného vyhození, aby to ty obrany měly těžší. Nicméně, ano, to, že jsou hráči dneska jakoby všichni schopní vystřelit za 3 body, je důležitý a je to obrovská výhoda pro ten tým. Ale a to s velkým vojkřičníkem, já už dneska se v tréninkách, a nejenom já už se v těch tréninkách peru s tím, že my už jenom střílíme všichni. Tam chybí borci, který by byli schopní, ať už dostat balon do spodního postavení a tou svojí kvalitní hrou zárok ke koši donutit ten hostující tým k tomu zdvojení a pak k možnosti vyhodit na toho střelce. Chybí tam strašně moc nějaký klub, nějaký hráč, který by prostě byl schopný agresivně najet, překonat svého obránce a následně vyhodit, protože má zvedlou hlavu a má tu schopnost, tu passing skills, prostě najít toho volného hráče. Takže se potom dostáváme do těch typických obrázků, z kterých já jako trenér šílim, kde mi stojí 5 frajerů na trojce a víceméně by všichni chtěli střílet, ale nejde to, protože nich obránce. A toho obránce potom nikdo musí obejít a nikdo takový není. A teď se dostáváme postupně k tomu, proč se ty akce vlastně hrajou. Michal má naprostou pravdu v tom, že, a já už jsem o tom mluvil, fenomén doby je pick and roll. Je to prostě fenomén doby. 20 let zpátky, když já jsem začínal v nejvyšším jakoby, jako cucák v Ačku, tak prostě to bylo hoď a běž a byly tam hodně jakoby handoff situace a takovýhle. Dneska to je úplně jinak. A vy pokud máte opravdu tým, který má kvalitního rozehrávače a další 4 kluky, který umí číst tu hru útočně, abych se snažil to přiblížit tak nějak ze široka. A vědí, že když rozehrávač udělá jakoby tenhle ten pohyb a že když ten pivot odroluje nebo si odskočí, tak ty ostatní na to musí navázat ten svůj pohyb, tak pak opravdu stačí hrát jenom pick and roll a porážet ostatní týmy. Konec konců, my jsme se o tom letos už několikrát přesvědčili. My prostě máme obrovský problém ubránit týmy, jako je Kolín, jako je USK, jako je Hradec Králové, jako je Opava, kdy prostě ti rozehrávači jsou výborní a pozor, ať to není jenom o rozehrávačích, a ty ostatní jsou schopní stát ve spacingu a vyhovět si. Pak je to nebranitelné. Uh-huh, uh-huh.
A těch pravidel tam může být samozřejmě hrozně moc a záleží, jaký hráč, jaký má vůbec jakoby v sobě zažitý ty systémy, jo? Takže no to fakt jenom není o tom pick and rollu, že o těch dvou hráči spolu zahrajou clonu s míčem, ale je to o dalších těch třech hráčů, jak se mají správně pohybovat. No, takže je to opravdu složitý a není to otázka, jestli se to dá natrénovat za měsíc nebo za dva. Okay. Já to jenom doplním, protože to souvisí o tom, o čem jsme se bavili a to částečně beru jako svoji chybu. My potom máme v týmu střelce, který je opravdu ryzí střelec a místo toho, aby jsme prostě zahráli jenom tu jednoduchou kombinaci pick and roll a pustili si potom balon z ruky nebo atakovali closeout a prostě ten balon jednoduchou cestou, v uvozovkách jednoduchou cestou, dostali na toho střelce, tak vymýšlíme akce, která trvá 15-16 vteřin, abychom ten balon do těch rukou toho střelce dostali a pokud to nezahrajeme tak, jak máme, a to jakoby ten set, který má třeba 12 vteřin, prostě tam těch chyb se může stát spoustu, tak končí útok nějakou zběsilou střelou přes obránce. To se stává velice často. A poslední věc, ten útok, který se hraje pro toho střelce, těch 12, 10 vteřin, 8 vteřin, to je úplně jedno, tak ten útok má možnost tu obranu potrestat v několika krocích. A ti hráči si to neuvědomují a vlastně slepě hrajou až do konce a pak z toho právě vznikají tyhle ty šílený střely přes vedlý ruce někde metr za nebo zahozený nějaký šoupák, takže je to, jakoby zabředáváme hrozně detailně, ale aby jsme se dostali ke spacingu, ano, stačí opravdu v uvozovkách, stačí jenom umět jakoby dobře rozestavit ten tým, dobře číst tu clonu na balón a je to, ale to jenom, co říkám, je to, za čím my se honíme všichni. Mm-hmm. Ale já jsem naopak rád, že jsme... Teď už to nebudeš mít zábavný pořad, když jsi zeptal na takovouhle otázku. Ne, já si to právě myslím, že já jsem naopak rád, já tohle hrozně oceňuji a myslím, že spousta diváků, třeba i mladí hráči, kteří poslouchají a vědí prostě, o čem je řeč, tak to určitě ocení. I o tom je ten podcast, že jo, je to dlouhá forma, není to 3-minutový rozhovor do Ústeckého deníku, nic proti Ústeckému deníku, je to prostě o tom, že chceme jít trochu do hloubky. Takže díky, jsem hrozně rád za tyto odpovědi. Pojďme se posunout malinko k vám osobně, malinko nás tačí čas, takže ať ještě stihneme taky něco o vás jako o lidech. Co děláte, když se zrovna nevěnujete basketu? Začneme u Michala, já si tuším, ale povídej. Tak věnuju se rodině, svým dvou dětem, chodím s nima rád ven, do lesa, se synem rád chodím na hřiště si kopat, hrám fotbal a moje osobní volno je tak od 9 do 10, pak jdu spát, takže v tu hodinu se snažím přečíst nějakou knížku, a nemusím s manželkou pustit nějaký film a pak jdu spát, takže tak. Jsi rodinný člověk, co Tonda, jak to má Tonda? No, já na rozdíl od Michala máme jenom jedno dítě zatím, ale jasně, rodina, protože my ty víkendy prostě trávíme v té práci, takže se snažíme jakýkoliv volný čas dát té rodině, nicméně bych si dovolil ještě jednu takovou rozvinutější větu. Nechci znít jako otec fura z pevnosti Bojard, ale člověk by chtěl během těch 24 hodin v tom dní stihnout strašně moc. Člověk by chtěl být dobrým tátou, člověk by chtěl být dobrým manželem, člověk by chtěl být dobrým trenérem, člověk by se chtěl vzdělávat, člověk by se chtěl udržovat v nějaký formě fyzicky, člověk by chtěl být dobrý syn svých rodičů, popřípadě dobrý vnouče, prostě chtěl by fungovat na všechny strany a ono to nejde. Jo? Chtěl by být dobrý kamarádem, ale na ty kamarády nemá čas, ten den má prostě jenom 24 hodin a my opravdu v té fázi, kdy je ta sezona, fakt těch 7-8 měsíců, tak je to opravdu jenom o tom, že člověk je v práci, potom doma s rodinou a když si udělám jednou, dvakrát týdně čas, abych si šel zacvičit, což mě jediný ještě tak nějak jakoby baví, protože běhání, mám k tomu nějakou averzi od té doby, co jsem skončil s aktivně sportovat, takže si chodím jakoby trošičku zacvičit a to je všechno. Mm-hmm. Takže žádný skrytý hobby, jako má třeba Dalibor Fight, tuším, ten má takový dost specifický koníček, tak to vy dva nemáte, nic takovýho. To ne, dovolím si Liborovi zkázat to, co mu říkám každý den, ať se na ten koníček vyprdne a nechá si ho až na tu období po kariéře, protože on dělá truhlařinu a já čekám, protože neznám truhláře, který by měl všech 10 prstů, takže já čekám, kdy mi přijde, že nemá prst. Jo, takže... Ok, budeme doufat, že je šikovnej, hele. To je šikovný truhlář, mají prsty.
Tak jo. No, k tomu sportu jsem se chtěl jenom zeptat, ty jsi vlastně zmiňoval nějaké cvičení. Michale, je pro vás vůbec jako možný sportovat? Teď třeba je zima, že jo? Vyjel bys si nejradši nahoru zaležovat. Nebojíš se třeba kvůli zranění? Tak jako, já bych se asi nebál, ale pak bych se asi bál přejít za manažerem ze zlomenou rukou, no, nebo asi za jakýmkoliv manažerem. Takže... A jinak určitě se na hory těším. Já jsem byl naposled 15 a od 15 se vlastně věnuju už, dá se říct, profesionálnímu sportu, takže od té doby jsem na horách nebyl, že mi to taky chybí. Jasně. V čem ještě... dovolit si to určitě nemůžeme, já ani trenér. Jezdit na hory teď. No oni konec konců, jestli se nevím, tak kluci mají ve smlouvách klauzuly, kde tam není přesně napsáno, tuším, lyžování, ale něco o sportech, které jsou nebezpečné tomu zdraví, by se měli vyhnout, protože samozřejmě... profesionální sportovec, že jo, to je jasný, dej to prostě. Tělo je jejich nástrojem, který je živý a který pro ten klub je důležitý a oni si nemůžou dovolit se zranit jen tak. Zas na druhou stranu, buďme trošku normální. Jestli si bude někdo zasáňkovat na kopec a někde si narazí zadek, stát se to může, ale nesmí to říct. Jasně. Hele, máte nějaký sportovní vzory? Michale, co ty jako rozhrávač? Máš nějaký basketbalový vzor? Jo, já na ty vzory, na tady idoly nikdy nějak moc nebyl. Já se rád podívám na Michaela Jordana, na nějaký zápasy. Mám rád teď třeba LeBrona Jamese. A líbí se mi, jak dokáže zbláznit fanoušky a ten Conor McGregor, který mě jako baví. No. Nebaví mě ty excesy, že někoho zmlátí v baru, to asi ne, ale jak prostě dokáže být silný v té hlavě, ten tlak, co oni ustávají, poštvává proti sobě miliony lidí je pro něj, jo, a to mě prostě fascinuje, takovýhle sportovec. A to, že by si třeba studoval nějakýho hráče, nějakýho rozhrávače, tak to u tebe není? Já se rád koukám na Euroligu a tam těch rozehrávačů je spoustu. Rád koukám na už staršího hráče z Panulise, pak koukám rád teď na Nando De Colo a Marcela Huerta. To jsou takový klasický bílý rozehrávači, který se mi líbí a nejsou to nějaký moji idolové nebo vzorové, to vůbec ne. Jasně. Ale samozřejmě koukám, jak oni hrajou, to mě baví. Jasně. A teď poslední dobou mě baví docela ten Luka Dončič, no, ale to je NBA, to je úplně co jiného. Jasně, úplně jiný sport, jak říkal Tonda. A Tondo, co ty hledáš inspiraci mezi nějakýma trenérama slavnýma? Máš nějaký takovýhle? A nebo klidně i, když jsi hrál basket, měl jsi nějaký sportovní vzor? Mám to stejně jako Michal. Neměl jsem nikdy. Samozřejmě jsem vzlížel k lepším hráčům, ať už v naší soutěži, nebo někde za mořem. Co se týče té trenéřiny, tak ano, koukám na Euroligu, koukám na to, co hrajou, ale musíme si uvědomit, že a teďka se vším respektem k hráčům, ne všechno se dá přenést na naše palubovky. A samozřejmě mám nějaký trenéry, který obdivuju, ale ne snad pro to, co v tu danou sezónu hrajou, ale pro to, čeho dosáhli. Ať už třeba jakoby brzo, jo, ve 35 a 30 už byly ověnčený tituly a to já samozřejmě respektuju, nicméně potřeba si uvědomit, že všechno má svoji cenu a dělat basketbal na takovýhle úrovni je samozřejmě můj sen, nicméně nikdy to nesmí překročit hranice rodiny, protože už takhle obrovský respekt a dík mý celý rodině v čele samozřejmě s manželkou, že se mnou ty roky vlastně jakoby koušou takhle a ano, chtěl bych jednou trénovat euroligový tým třeba, je to můj velký sen, ale nechci se dočkat toho, že moje děti ve 20 letech nebudou mít žádný historky se mnou jako státo a budu ten chlap někde z televize a budou sedět pořád někde jinde ve školce a ve škole a tak, takže jasně. Každý musí dát prostě na misky těch pomyslných vah a určit si ty priority, to je úplně jednoduchý a žádný rozhodnutí nemůže to osobní rozhodnutí nikdo kritizovat, to rozhodnutí děláte, protože chcete to nejlepší pro sebe a být v životě šťastný a k tomu patří rodina. Já bych se ještě jednou zopakoval, jak se mě ptali, jestli chci být právě trenérem, tak teď to Tonda vysvětlil, že to je fakt práce, která je opravdu hrozně těžká, si myslím, a která je prakticky 365 dní v roce a když máte ty dvě děti a rodinu, tak chcete to dělat profesionálně a na 100%, to prostě na ně nebudete mít čas. A až to budete chtít dělat u 17, u 19 v nějakém mládežnickém programu, tak to bude nejli horší, budete s těma klukama ještě víc, budete řešit jiný problémy. Takže
ono jako, je to opravdu těžký, no, ten trenér. Mm-hmm. Jako hráči taky, ale ten trenér to má fakt úplně, úplně brutální. No. Jasně, jasně. Trošku jsme už naťukli, jak moc zvládáte sledovat KNBL, vlastně jsme se o tom bavili, o tom scoutingu, ale najdete si vůbec čas na to, abyste se na ten basket dívali taky jako očima fanouška, ne jako pracovně, třeba zrovna ty Tondo, ty asi když koukáš na basket, tak automaticky máš tendenci jako koukat na to, co hrajou a jak brání pick and roll, ale najdeš si někdy čas na koukat na to jako, jako s pivem v ruce a jako, jako na něco, u čeho si odpočineš? Tak pivo doma nemám, na pivo jsem chodím do hospody, ale ne, no, neumím to. A nepřemýšlel jsem nad tím, teďka vlastně jsi mi tu otázku dal a máš pravdu. Já jsem za posledních x let si vlastně neužil žádný zápas z pozice fanouška, že bych šel ani na ten NBA zápas, když se občas kouknu, že to třeba v neděli dávají v nějaký časy, co se ještě dá, tak já nadávám, já to pak musím vypnout. Já prostě, jo, to není odpočinek pro mě. Pro mě to není odpočinek. Že jakoby i to je vlastně to, proč já toho basketu už doma jakoby tolik nevidím a ani nechci. Ani nechci. Snažím se úplně vypnout. Je to práce, že? Michal by si práci domů a to nechcem. Co ty, Michale, jak to máš ty v tom sledování basketu jako fanoušek? Já ho sleduju docela dost. Já, jak jsem říkal, já rád sleduju tu Euroligu. A my ty druhý poločasy jsou pro mě zajímavější než ty začátky. Protože samozřejmě celý zápas bych nestihnul po každý. NBA třeba nesleduju vůbec, to mě nějak moc jako neláká. Občas to pustím v neděli, když dala ten Luka Dončíš, ten mě jako bavil, ale že by mě to vyloženě bavilo a musel bych to vydržet celý zápas, to určitě ne. Si myslím, že Pišta taky nebude úplně fanoušek velký NBA. A samozřejmě na playoff se rád podívám, ale že bych hltal jenom ráno nějaký highlight, to vůbec ne. A třeba teď se těším, teď budu hrát Pardubice s Opavou, tak jsem sám doma, tak si to pustím a budu se koukat úplně v klidu. Jestli ji užiju snad. Jo, takže si to dokážeš ještě užít. Dobrý. Tak jo, asi poslední otázka. Vzpomenete si na svůj nějaký nejtěžší nebo nejnepříjemnější moment své kariéry? Bez toho ani, abychom zabíhali někam, kam úplně nechcem. Co Tondo, měl jsi nějaký moment, kdy jsi třeba myslel, že to nemáš zapotřebí, nebo že s tím prostě sekneš tou trenéřinou? Každý druhý den. Každý druhý den. Ne, dělám si srandu. Teďka rozhodně neprožíváme úplně jednoduchý období, to asi všichni vědí. Takže to není úplně jednoduchý, ale rozhodně to není o tom, že si říkám, že bych s tím seknul, protože jestli poslední, co jsem čekal, když jsem začal dělat trenéra, bylo to, že když bych měl to štěstí v tom životě a dělal to 5, 10, 15, 20 let, takže budeme prostě pořád jenom nahoře. To období, kdy budeme dole, prostě přijde a to je teď momentálně, nejsme na tom úplně nejlíp, takže radost mi to úplně největší nedělá. Nicméně nejtěžší za celou tu dobu, co já jsem u profesionální sportu, pro mě bylo rozhodnutí, které jsem musel udělat jako hráč a to bylo to, že jsem v půlce sezóně ve čtvrtý sezóně, co jsem byl v Děčíně, to máme čtvrtá sezóna v Děčíně, jsem v půlce sezóně přišel za vedením Lukášem Houserem tenkrát a trenérem Pavlem Budínským a poprosil jsem je, jestli bych mohl ukončit kariéru v Děčíně, protože jsem byl fakt psychicky úplně zlomený a věděl jsem, že tomu týmu nemůžu pomoct a potřeboval jsem prostě nakopnout a věděl jsem tenkrát, že to bude výhra jak pro Děčín, protože oni tenkrát řešili, že ten kádr byl hodně široký a bylo jasný, že na nikoho padne karta. A já jsem potřeboval prostě nový impuls pro to, abych ten basket ještě dál mohl hrát. Takže tohleto rozhodnutí do dneška mám před sebou a já vlastně nevím, jestli jsem udělal dobře nebo špatně, ale chtěl jsem trénovat, jsem u trenéřiny, takže... Ale hrát by si podle mě mohl s náma ještě, ne? No, musel bych to skupit. No, ty jsi ten stejný, jestli se nabídem, tak jsi stejný ročník jako Pavel Houška, nebo ne? Jo. No, vida, no, takže tady je tvoje odpověď, Michale. Ještě loni hrál Pavel, tak možná, že by to třeba šlo. Co ty, Michale, vzpomeneš si na nějaký svůj nejtěžší moment, na nějaký moment, který tě třeba taky dohnal k tomu, že jsi uvažoval o konci nebo něčem takovým? To je jako ono to, za tu kariéru jste hodněkrát nahoře, hodněkrát dole, jo, jak říkal Tonda. Takže těch pádů je tam jako dost. Nicméně pro mě nejtěžší nějaký moment nebo by nejtěžší porážka v životě byla v 19 letech, kdy jsme byli na mistrovství Evropy skupiny B a tam jsme prohráli rozhodující poslední zápas semifinále z Gruzí, kde dal Tornike Šengelia přes Láďu Pecku 35 bodů a my jsme díky tomu nepostoupili do skupiny A a byli jsme tam s ročníkem 91.
A kdybychom postoupili, tak jsme mohli s ročníkem 92, který byl hodně úspěšný, který byli v 16. druhý na Evropě háčkový. Takže jsme si mohli vyzkoušet velký basketbal ročník 92, kde hrál Jarda Bohačík, Ondra Balvín, byl jsem tam já, Michal Mareš, Martin Kříž, no, tady ty všichni tam byli. Takže to byla velká škoda, že my jsme tam pak hráli další rok přípravu s těma 92, válcovali jsme tam i ty týmy z Ačkový skupiny, ale bohužel jsme hráli Bčkovou. A potom zápase na té Evropě s tou Gruzií, fakt tam byly slzy v té šatně a to pamatuju do dneška, že to pro mě byla úplně nejtěžší porážka jako basketbalová a která se mnou bude asi do konce života. To mě fakt mrzí do teďka. OK. Je to pitomý místo na to, aby jsme skončili, ale čas nás stačí, musíme skončit. Kluci, děkuji vám moc krát, že jste si udělali čas. Je něco, co byste chtěli vzkázat fanouškům, na co jsem se třeba nezeptal, nebo něco, co byste chtěli vzkázat zkrátka slunetácký komunitě? Tak s náma mají větší trpělivost teď, když to s náma není jednoduchý, ale sezona není u konce a já si myslím, že těch zápasů bude ještě dost, že to dokážeme zlomit a že jim ještě nakonec uděláme radost a uvidíme se společně na polbovkách i s fanouškama. OK, Tondo? Já těm opravdovým fanouškům, těm, kteří za náma stojí i v tuhletu nelehkou dobu, chci za prvý poděkovat a za ty nervy, za druhý chci je ujistit, že opravdu od rána do večera děláme všechno pro to, aby to takhle nepokračovalo a za třetí doufám, že za tu důvěru, kterou nám dávají, jim bude odměnou za prvý nejenom lepší výsledek, ale časem taky i otevřený haly a zpátky budeme společně moc prožívat ty emoce a protože sport je o emocích, tak věřím, že to bude co nejdřív. OK, to věříme všichni. Takhle nějak jsem se loučil i minule s Houšmanem a se Slamákem. Chlapi, díky za váš čas. Mějte se fajn, přeju vám, ať se sezóna trošku otočí a ahoj. Honzo, díky moc. Děláš to superově, držím ti palce. Víc lidí, víc zajímavějších lidí a jen tak dál.